Ahoj, já jsem Radek a přišel jsem dneska s váma pokecat o mojí RS3. Je to Audi RS3, model 8Y, vlastně poslední model. Dlouhou dobu jsem hledal nějakou univerzální dejlinu, no a našel jsem ji tady v tomhle autě. Je to facelift. Myslím si, že se to liší zejména v pár nějakých vizuálních detailech, to znamená přední grill, vzadu difuzor a potom pro mě asi hlavní změna je vevnitř tvar volantu. Myslím si, že těch změn bude možná o něco víc, ale já nemám úplně tak v detailu načtený. Jsem s tím spokojený moc, protože to auto plní na 100% všechno, co plnit má, nebo co by mělo umět. Jak jsem říkal, já jsem to auto na denní ježdění hledal dlouhou dobu, nebo brouzdal jsem kolem toho dlouhou dobu. Primárně jsem chtěl nějakou zadokolku. Tím, že už jsem chlap s rodinou, tak jsem hledal něco, co má 4 dveře a dá se do toho taky něco zbalit. A tím, že máme ještě mulťáka, s kterým jezdí manželka, tak nebylo potřeba, aby to auto bylo úplně obrovský. Tím pádem i tady ta velikost odpovídá. Tak mezi těma autama, který jsem zvažoval jako alternativy, tak já jsem se vlastně díval po 4dveřových sedanech zejména. Tím, že jsem hledal za dokolku, jak ten výběr nebyl úplně velký. Díval jsem se na Quadrifoglio Giulia, díval jsem se na C63 AMG, tam byla varianta nějakého kombiku, anebo nějaká M3 F-kové generace. Nicméně v době, kdy když jsem to auto hledal, tak hledal jsem mezi ojetinama, nějakýma který neměli moc nalítaný, ale ty auta téměř nebyly a bylo složité něco smysluplného najít. Potom můj dobrý kamarád vlastně zmínil, že taková dobrá dejlina by mohla být RS3, že v tom jel a že to auto je strašně schopný, tak jsem se po nich začal dívat. Zhlédl jsem nějaký videa, trochu začal nabírat informace, no a začal jsem se podívat do Audi, jak to auto v reálu vypadá. No a v tu chvíli vlastně jsem začal mít pocit, že to je ta správná volba. Nicméně tím, že to nebyla zadokolka, ale 4kolka, tak jsem musel trochu přehodnotit potom jako to svoje zadání a vůbec skladbu garáže do budoucna, ale už jsem zůstal tady v té varianty. Vezl jsem se v něm jenom vlastně kousek v rámci nějaké testovací jízdy, někde jsem ho jinak půjčený neměl. A v podstatě jsem ho kupoval jenom na základě nějakých referencí, rozhovorů a testů. A byla to lepší volba, než jsem si myslel na začátku, nebo je to lepší volba, než jsem si myslel na začátku. No tak baví mě to, že vlastně každý den s tím autem je pecka. Ať už ráno do něho sedám a jedu do práce, tak vlastně se na to těším. Mám v tom autě všechno, co v něm potřebuju, co se týká pohodlí, místa, technologií a tak dál. A vlastně to auto i v normálním provozu žere poměrně houby, jo, takže není to žádný žrout. A když jedeme někam, můžeme jet s rodinou na vejlet klidně, už jsme na několika takových vejletech byli, zbalili jsme se i na týdenní rodinnou dovolenou. No a když někde vlastně potkám po cestě okresku, která je volná a pěkná, no tak se vlastně skvěle svezu a je to o zmáčknutí jednoho čudlíku. Takže a co je nejdůležitější, tak to auto dělá vlastně všechno na 100%. Jo? Není to tak, že by něco dělalo na 90, ale já jsem 100% spokojený s denním ježděním, 100% spokojený se svezením a už jsem s tím byl jednou na okruhu a vlastně ty schopnosti toho auta podle mě jsou až nesmyslně jako vysoko. Mám na tom jedinou úpravu, a to sice vyměnil jsem kotouče a desky vlastně za jiný. Mám tam teď kotouče Gyrodisc a desky Endless ME22. Jinak nic a to bylo i cílem, proto jsem si naklikal do toho auta, když jsem ho pořizoval vlastně v tom konfigurátoru všechno, co jsem chtěl, abych už do něj nemusel šát. Já si myslím, že on ten konfigurátor Audi je tak složitý a než jsem ho vůbec jako rozmotal, tak mě to stálo docela dost času. Tak já si myslím, že vlastně na tom autě z těch věcí jakoby
fakt jízdní, když neberu bezpečnostní nebo komfortní, tak za tolik doklikávání vlastně není. A asi je to úsměvná věc, ale vlastně nejlepší klik byl podle mě to křidílko černý nahoře, protože to jsem si říkal, že je úplně zbytečný, jsou to vyhozený peníze, ale dneska jsem strašně rád, že ho tam mám. Ještě jsem zapomněl zmínit sportovní sedačky. Ty jsou velmi důležitým komponentem pro sportovní jízdu, nebo svižnou jízdu. Já jsem měl trochu strach, aby to nebylo nepohodlný, jako na běžné ježdění nebo dlouhé cestování. A dovolal jsem se tenkrát, když jsem to tak zjišťoval, tak jsem volal na nějaké auto, které bylo v inzerci s dotazem, jestli nemají prostě zkušenosti s těma sedačkama. A chlapík, který mě to vzal, tak byl majitel toho bazaru nebo toho salonu. A ten mě o tom nadšení asi 20 minut vykládal, že má teda poslední model RS4 s těmahle sedačkama, jak s tím jezdí na dovolenou, že je to pecka, že tam jiný sedačky nechce. Já jsem si totiž do nich nemohl nikde sednout, do ně nikde jako v Audi předváděcí auta neměli, všude měli ty klasické. Takže zase na základě tady té reference jsem si řekl, že je tam dám a je to teda špica. To, kdo si takové auto bude kupovat, tak doporučuji tohle určitě jako si vždy dát. V současnosti v hlavě nic nemám. Já jsem se dovyladil, co se týká disků a pneumatik, tak, abych byl připraven na celoroční užívání, to znamená léto, zima, příležitostní svezení na okresce a svezení na okruhu, takže jen abych mohl přehazovat kola a jezdit podle gusle, tak to bude asi moje na dlouhou dobu největší úprava, protože mě to auto vlastně vyhovuje tak, jak je. Těch gum se na to moc nedělá. A já, když jsem pneumatiky hledal, tak na zimu to bylo celkem jednoduché, tak tam nebylo moc o čem se bavit. Myslím si, že ty pneumatiky vesměs fungují všechny dost podobně, ale léto, případně nějaké pneumatiky na okruh už byla pro mě docela alchymie. Já jsem si vlastně na okresky, a můžu je všem doporučit, vybral Continentali Sport Contact 7. Nakoukal jsem mrak videí, načetl mrak recenzí. Opravdu ty gumy, pokud vám jde o bezpečnost a dobrý fungování každý den, ať prší, neprší, ale přitom se chcete ostře svést, tak ty gumy jsou špičkový podle mě. No a potom zase na doporučení jsem na okruh pořídil Yokohamy Advany A052, protože to je asi to nejlepší, co se dá na okruh sehnat, když chcete po vlastní ose. A kdyby samozřejmě to někoho zajímalo, kdo mě dává takové dobré rady, tak je to můj dobrý kamarád Tomáš Musil. Můžete mu zavolat, je k dispozici a vždy dobře poradí. Jestli mě na tom autě něco štve? Je to jediná věc, ale není to věc toho auta, je to věc doby. Když do auta nasednu a nastartuju ho, tak musím poklikat 5 tlačítek, abych vlastně ho dostal do stavu, kdy mě nebude s něčím otravovat a budu moc nerušeně užívat jízdu. A je tam jedno tlačítko trošku víc schovaný, to je nějaký Audi Presence, což má jako samozřejmě, nebo ten důvod je určitě velmi dobrý, proč to autě je, ale bohužel někdy nefunguje úplně intuitivně a párkrát už mě to dostalo do svízelné situace, že jsem chtěl dělat něco a to auto se rozmyslelo, že udělá úplně něco jiného, takže to už mě naučilo na to nezapomínat. Co mě velice mile překvapilo, je, že se RS3kaři zdravějí, stejně jako třeba STIčkaři. Tím, že jsem Subaru prodal, tak jsem měl strach, že o tuhle kratochvíli přijdu, ale RS3 mi zase vrátila. Byl jsem opravdu hodně překvapený. A když se prostě RS3kaři potkají na cestě, tak na sebe bliknou, mávnou, ví o sobě. No a když člověk přijede někde na parkoviště a parkuje a vidí jinou RS3, tak vlastně se přirozený, že to dá hned vedle jako malý dvojčátko. A teď nedávno se mně stalo, že jsem takhle k autu přišel a vedle stála jiná RS3 hned namáčkla, takže to mě velmi jako potěšilo. Evidentně stejně naladěný člověk. Do budoucna, no tak já mám v plánu si to auto teď pořádně užít, denně s ním jezdit, krade mě ho moje manželka čas od času, jo. A naše malá dcerka ho má moc ráda, máme přezdívku doma Žabák, mu říkáme, takže už se mu jinak neřekne. No a ty plány jsou opravdu teď si ho co nejvíc užít, pojezdit s ním nějaký okruhy, chtěl bych si odškrtnout Brno, Most, Slovakia Ring, možná zajet na Nürburgring, aby to auto jako řekněme to zažilo společně se mnou, jo, nebo jsme si to užili. No a hlavně, co mě teď
tě láká, protože co se teď vydávám takhle s lidma, tak se vlastně dost o těch autech bavíme a to je pro mě ještě neprobádaný, ale letos bychom chtěli dát nějaký Alpy, koupil jsem si na to i knížku, vlastně myslím se to jmenuje Driving Alps, jsou tam všechny ty nejznámější pasa, protahováky, průsmyky, takže už jsme si s manželkou říkali, že bychom si dali takový týdenní výlet, pěkně si to procestovali, spojili to i s nějakýma jinýma zážitkama, pořádně se svezli. A abych to nenatahoval, tak jednoduše stručně, myslím si, že je to auto pro každý den, který tě odveze pohodlně z bodu A do bodu B za pár litrů. S rodinou s tím odjedeš na vejlet, zároveň, když se jdeš buď ať už brzo ráno, anebo i po cestě někam se svezeš na okresce, tak to auto je podle mě nesmyslně rychlý. Jako za mě dostat ho na limit už jako hraničí s nepříčetností a myslím si, že je to hodně daný těma předníma pneumatikama, které jsou samozřejmě širší než ty zadní, což jako si každý bude vědět, kdo se o to auto bude zajímat. A dostávat to auto na limit při nájezdu do zatáčky, tak aby tam ta lehká nedotáčivost jako naskočila, tak jsou to rychlosti, které opravdu už bych si řekl, že jsou v normálním provozu až nebezpečný. No a potom si myslím, že na okruhu vlastně se to auto dokáže popasovat téměř si jako kde s kým, myslím jako s kde jakým autem a maximálně mu pak třeba bude chybět nějaký výkon, ale jinak co se týká té vyváženosti a fungování jako celku, tak si myslím, že je to strašně povedený auto. Není to auto na nějaký obrovský slidy po dveřích, je to spíš opravdu auto na to snažit se co nejpřesněji a co nejrychleji. To, aby člověk to auto třeba na suchu utrhl a opravdu teda řeknu jel nějaký řízený smyk po dveřích, tak už to musí udělat za mě dost prasácky. A já teda si to chci vyzkoušet, rád bych si dal do Melku nakropený okruh a tam bych si to chtěl teda proklikat a vyzkoušet, kde jednak to auto nebude dostávat tak na prcku a druhak vlastně bude prostor na to opravdu se tam točit, motat, jak se mně zlíbí a vlastně trošku to nachytat a nacítit, jak to auto teda v těchto chvílích funguje, kdy vlastně se teda má kouzat. Lidi, co těm autům rozumí nebo je mají rádi, tak většinou na to reagují velmi pozitivně. Jo. Mě jdou pozdravit, na něco se zeptat nebo na mě mávnou a je vidět, že lidi jako k tomu autu mají respekt, rádi ho vidějí, líbí se jim. No a potom kamarádi a známí, co auta v první moc nemají, no, tak se mě dobírají za malý zelený auto, že jsem jak cirkusák. No, pro mě jsou ty Alpy bych určitě chtěl dát, respektive bych nám to chtěl zařadit každý rok pravidelně, že si vždycky nějakou část jakoby projedem. A v okruhy bych si chtěl taky každý rok jich pár dát. Já si myslím, že je to hlavně dobrý na to auto opravdu dostávat víc a víc do ruky. No a objeli jsme vlastně hlavně s rodinou několik nějakých vejletů dovolených, třeba i kratších, ale jeli jsme na sever do Adršpachu, něco na Šumavě, jeli jsme i do Rakouska, Beskydy. A tam vlastně se mně snad pokaždé podařilo chytnout nějakou část cesty, která byla jako moc pěkná. A naštěstí mám natolik tolerantní rodinu, manželku a dcerku. Dcerka tam má ráda jako rychlou jízdu, samozřejmě jezdím obezřetně, ale užíváme si to vlastně jako všichni. Jednou jsme jeli z Vysočiny právě s rodinkou a navigace nás vedla někudy, jsem nevěděl ani kudy, ale byla to cesta plná jako horizontu, zatáček za horizontem, a uzonky cesty v lesíkách. Tím pádem tam ani nikdo nebyl, vlastně nevím, proč nás to tam vedlo, jo, asi někde to vyhodnotilo, že je nějaká zácpa. A to jsme teda opravdu fičeli a já mám teda, co jsou ty dva knoflíky na volantu, tak jeden mám navolený do Maxima Sportovna, co to auto umí, a druhý mám jenom s měkčím podvozkem, takže jsem jenom mezi tím klikal, jestli cesta byla hladká nebo jako uskákaná. A to se mě zopakovalo pak ještě dvakrát, třeba když jsem jel zase jinam. V podstatě já jsem furt nebyl schopen pobrat, co pobere to auto, jo, na té cestě, protože to si musím přiznat, že jsem jel jak bez mozek v každém případě a vlastně to auto mělo pocit, že všechno je super pod kontrolou a vlastně nic moc se neděje, jo, takže ale někdo to může vidět jako handicap toho auta, protože někdo zase očekává i při nižších rychlostech, že to bude víc jakoby divácky atraktivní ta jízda. Průšvih se mě s tím autem žádnej, musím
zaťukat nestal. Jediný, co se mně stalo, tak já tady vlastně dojíždím domů, tak vedu do té naší ulice, máme tady spoustu známých kamarádů, sousedů, tak není výjimkou, že někoho potkám a právě ten zmiňovaný Audi Presence, který jsem zapomněl vypnout, tak je taková táhlá zatáčka, já do té ulice vjedu a snad týden po sobě, úplně ve stejném místě, šli sousedi, jeden týden jedni, druhý týden druzí a jak viděli, že jedu, no tak se otočili, chtěli na mě mávnout, no a auto asi vyhodnotilo, že teda mě chtějí vejít pod kola, takže jsem na 10 cm stál, zablokovaný kola, já málem rozbitej nos o volant, všichni na mě koukali, co se děje, takže v podstatě borec v rukavičkách, co na rovině zastavil na 10 cm, tak poprvé jsem to nějak jako přešel, odjel jsem pryč, po druhé už jsem měl potřebu stáhnout okýnko a vysvětlit, o co jde, protože jsem si připadal fakt jak idiot. Tak to je asi tak zatím největší zaplať pambu věc. Rituál, tak zvyklost bych to nazval. Je pravda, že už by mě dělalo problém bez tady té procedury odjet. V podstatě, ale to mám u každého auta, sednu do auta, oklepnu si nohy, jo, abych si tam nenosil bordílek. Auto nastartuju. Konkrétně tady v tomhle případě poklikám těch 5 tlačítek mezi tím, protože mám ten semišový volant, tak používám rukavice, takže si navlíknu rukavice. Auto mě mezi tím spadne z těch studených vyšších otáček, no a potom pomalu vyjedu. Většinou naladím nějakou dobrou muziku ještě v mezičase a jedu. Tak k autům jsem se dostal díky tátovi, který jako měl auta taky rád. A já vlastně odmala jsem s ním jednak mě už učil od teda velmi útlého věku řídit. Chodil jsem do 1., 2. třídy, jezdil jsem z Bílovic nad Svitavou, jemu na Klíně až jako dom. A táta měl jako ve zvyku auta poměrně hodně střídat, takže jsme jezdili auta nakupovat a prodávali jsme auta a čistili jsme auta a jezdili jsme na vejlety, takže tak. Měl jsem STIčko 2003, vlastně Petra Solberga. Měl jsem Evo 9 a teď mám teda soutěžní Evo 10, takže já mám vlastně zase od mládí rád rally, nebo prostě rád se na ně dívám. V jeden okamžik jsme se takhle s tátou i s kamarádama vlastně nějak zlidli v tom, že bychom si mohli nějaké auto poskládat, zlidli jsme se v tom, že bychom si mohli zajet na nějaký závody, takže jsme s těma našima civilníma takhle nějaký začali vymetat amatérský. No a tak, jak jsme tam jezdili častěji a častěji, no tak začala být větší a větší potřeba to auto nějak jednak doladit, ať už technicky, tak i bezpečnostně. A vlastně nebylo úplně ideální, když tam člověk tomu jakoby nakládal a pak to auto mělo zase civilně fungovat, takže pak jsme v nějaký okamžik vyhodnotili, že bude dobrý si jakoby poskládat závodníčku. Tak prošel jsem tady těma autama, hlavně co byly tady ty za mýho mládí nejznámější 4kolky rychlý. A tímto bych chtěl pozdravit náš závodní manšaft Passone Racing, hlavně Mitfáru Jirku Bartoňka a týmovýho kápa Petra Chytku. Kdyby někdo náhodou netušil, co znamená slovo Passone, tak protože se závodama bavíme hlavně o víkendu, tak je to pátek, sobota, neděle. Takže jsme si to takhle tematicky nazvali. No a potom tam byl i nějaký Bavorák 335 ičko, Nissan 350 Z. Vlastně nedávno jsem prodal STIčko hatchbacka, toho jsem strašně moc dlouho chtěl, pořídil, měl jsem ho 8 let, byl jsem smutnej, že ho prodávám, ale prodával jsem ho vlastně z části kvůli tady RS3, protože tím, že jsem chtěl pořídit zadokolku, kdybych ji pořídil, tak jsem si ho nechal, tím, že jsem pořídil tohle, jak to byly dost podobný. Oni jsou v mnoha věcech jiný, ale jinak to byly jako na to svezení podobné auta. Takže mě už teď vlastně do garáže zbývá poslední final touch a potřebuji nějakou zadokolku. No. Já musím říct, že vzpomínám vlastně na všechny ráda, na každý trochu jinak z jiných důvodů. Jo, já by vlastně dneska, kdyby to auto tady zase mohlo být, tak se v každém budu strašně rád svést a budu ho zase mít, takže nemám jako auto, který bych řekl, který už nemám,
a že na něho, že toto nejvíc na který vzpomínám. A vlastně zároveň to cítím tak, že mám radost vlastně z těch aut, který mám teď, protože díky těm všem předtím jsem vlastně byl schopen si za mě správně vybrat ty, co mám dnes. Jako nejlepší zážitek ever za volantem asi je jednoznačně s tím naším soutěžním myšákem, protože tam je to vlastně 100% o tom sportu. Jezdíme malý soutěže, Rally Cup, vlastně, co pořádá Silvestr Mikuláštík, už to jezdíme od roku 2017. Teď teda z důvodu času ne tak často, ale věřím, že zase se nám to jako podaří obrodit. No a vlastně tady tyhle závody jsou pro mě za volantem to top, protože jezdilo se to vlastně ze začátku v Kopřivnici. No a Kopřivnice, jezdila se tam jedna rychlovka Valašky historicky. No a za mě vlastně tady ten areál nebo ta trať, která se tam vždycky udělala, tak měla všechno kor pro nás jako hobíky. Měla pěkný asfalt, rozbitý asfalt, měla šotolinu, lesík, do kopce, z kopce, takový počasí, makový počasí. Když se tam dělo, že když se jel nějaký lednový závod, tak dole bylo vlastně sucho, nebo mokro, bez sněhu, nahoře byl led a sníh, jo, takže i nějaké laborování s pneumatikama vlastně probíhalo, že člověk se tak učil, jak co funguje, jak se co používá. No a tam je to prostě super, tam fakt člověk se dokáže zamknout do takové té bublinky, vidět jen ten svůj tunýlek. Já rád sportuju obecně, no a tohle je taková forma jako sportu, že se fakt potřebuje trošku jako na to naladit, zasoustředit, dobře se svést a tam je to super, no, tam je to jako baví, takže tam ty zážitky jsou asi nejsilnější za tím volantem vždy. Já jsem dneska jako opravdu spokojený, že tu garáž mám tak, jak mám, poskládanou. Já tím, že tak, jak už jsem říkal, dneska máme rodinku, jo, nevím, možná nás bude ještě víc, tak já jsem teď nějak jako zafixovaný v těch 4dveřových autech. No a já vlastně tady v tom osciluji mezi dvouma nějakýma, nebo mezi nějakým postupem, který má 2 varianty. Já určitě budu hledat nějakou zadokolku do garáže, protože já si myslím, že do správné garáže nějakého nadšence jako patří. Buď budu brouzdat někde mezi autama rokem výroby od 2004 do 2012, což byly podle mě jako vlastně ty nejlepší auta, kdy ty technologie už byly na takové úrovni, pořádné brzdy, pořádné podvozky, ty auta fungovaly a i když to mělo pádla, tak už to dobře rychle řadilo, ale vlastně nemělo to ani start-stop, jo, krom ABS a nějakého ESP to nemělo nic, takže to podle mě byly ty čisté auta, ale už na velmi vysoké jako úrovni, co se týká kvality jízdních vlastností, tak to je jedna varianta, no a nebo druhá varianta je vlastně, až tohle trochu volítám, no tak, že bychom, protože s mulťákem dneska jezdíme každý den, no tak z mulťáka udělali už jen takový pracovně dovolenkový auto, no a vlastně i po konzultaci se ženou, které se stal automobilový nadšenec, tak si vlastně něco pro radost pořídili a já pořád mám v hlavě něco, jako je Giulia Quadrifoglio nebo něco takového. Jo, a takhle, kdyby to mělo být úplně vysněný, tak by to bylo samozřejmě Giulia GTA. Z těch aut, co už se nevyrábí a jsou už dneska třeba i jako se dají koupit, ale jsou hodně drahý, no tak určitě by se mě líbilo pořídit si něco, jak byly Evo 5, Evo 6, tady vlastně oni byli dost podobný, ale tak nějaký takový auto, nebo Ford Escort Cosworth, který vlastně se dělával, tak to tím, že to srdce mám k té rally, jako, nebo to moje srdce má k rally hodně blízko, tak to jsou auta, které jsou jako za mě úplně ty nejjednodušší, jaký můžou být a přitom jako s nima musí být prča. No a jinak se mě líbí, když by to mělo být nějaký jako v uvozovkách super auto, tak se mě jako vždycky strašně líbil Mercedes CLK DTM Edition, takže vlastně tím, že je strašně svalnatý, ale na dnešní dobu je strašně uhlazený, jo, takže v té době to bylo letadlo, raketa a dneska jako by člověk možná myslel, že to je normální, standardní, lehce poupravený jako nějaký C-čkový Mercedes, takže asi tady tohle, když bych se takhle zabrouzdal v paměti. Nakonec bych vzkázal asi všem, co mají rádi auta, tak ať si je užívají.
ať na ně jenom nekoukají, ať se radují z toho, co mají, protože často člověk se dostane v hlavě do stavu, že říká, no já bych chtěl ještě tohle, chtěl bych ještě tohle, přitom jako v garáži má v podstatě to nejlepší, co může mít, a je potřeba si to pořádně užívat. Tak jako když je člověk malý kluk a má autíčka na police, ono je úplně jedno, jestli máš na police nebo v garáži, prostě si s nima hraješ celý život a jak říkám, ať jsi malej capar nebo dospělý chlap od rodiny, tak ty auta máš rád. No a potom bych vzkázal všem, ať sledují tady ten kanál, protože podle mě je to skvělý koncept. Je to nejenom o autech, ale je to i o lidech a auta bez lidí to by úplně asi nefungovalo, takže určitě ať všichni koukají a těší se na další díly. Tak jo, tak dík za pozvání a já jdu. Zdar.